16. minuta druhá liga a gól týmu Hostí, co hrá s číslem 7, Vojtěch Hron. Stav utkání 0-1. Thank you.
Ah,
Ne.
Ci scappa! Ci scappa! Ci scappa!
cosa. Proč mi to nedal jsem si vlastně Thank you.
było to ciemno. Dobrze. A s výsledkem 0-1 pro tým SK Zápěr. Tak to prděl, že to je vůbec. Já vám děkuji za návštěvu.